Čau, Domy. Konečně. Já točím. To je super. Jo, to je super. Ale já točím. To je super. Ale už o tom, že já točím. Kdyby jsi točil, tak pořád neříkáš, já točím. Ale já točím. Jo, tak super. Vrátí se ti ještě na sácho. A už jsme potřeba při natáčení. Já točím. Už nemůžu odejít. Jo. Ne, nemůžu. Jo. Nebo si ještě jednou najíst, aby se nechal. Já jsem jedl, já točím. Jo, tak jdeme hrát Wolfie Mage Chicken Horse. Ne, totože nechci. Možná potom. Dělej zapít. Jdeme hrát Royalko. Ne. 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 Jdeme hrát Royalko, ty říkám. Já nevím, že už jsem týden nevydal video. Máš hodný pocit, co? Mě sežere Lopy Army. Ne, žádný nemáš. Ale já to hrát nemůžu. Tak jo, jak chceš, hej. Jak chceš, hej, čau. Hajzlo. Tak ještě jednou. Takže čata lidi, víte tu mého nového videa. Dnes se podíváme na hru Ultimate Chicken Horse. A jsem tady s Domim. Čau. Ahoj děti. A zahrajeme si online, takže se uvidíme v lobby. Ne, jako prostě. Takže jsme tady v lobby a já jsem tady vybral kuře a nějakého kameleona. Tak jako jdeme mapu, jdeme pyramidy. Dobře, jdeme pyramidy. Ok, třeba. Samozřejmě Dominik to hraje chvíli, takže se nezlobte, kdy mu to moc nešlo. Hraju to díl nešlo. Co? Jo, tak se nedív, kdy by mě to nešlo. Pečorka. Aha, je to nejde otáčet. Jaký druhý tlačí, tím se to otáče než kvěčkem? Ečkem ještě. Kecáš. Barel to, když nejde otočit. Okay. Aha. Co když jo, ty jenom kecáš. Tak jo, počkáme, až ta kočka spadne. Doufám, že se zabiješ po tu svoji trepu. Easy. Trauma. Přesně. Tady Dominiku, ty jsi docela dobrý, že jsi to dal. Hele, co mám? Pojď. Jsem pro coin. No. No. To je jo, cheater. Jo, je můj. Viděli jste ten cheater? To je cheater jak svině. Já bych podal ban. Hlasujte dole v komentářích, jestli byste dali Domimu ban. Teď. Jako to fakt. Zalehla to kočka. A já to neumím. Je docela začátečník, ale docela se mu to dobře daří. Na to, jak to hraje, jako hra, to hraje chvílu. Docela dobře mu to dadám. Jak to, že nemám tu kouši, když jsem vzal já? Já jsem ji vzal. Kdyby jsi vzal ty, tak ji máš ty, ne já. Chápeš, to je trochu logický. Počkáme, až ta spadne. O. Hop. Já nejsem rozehraný, proto Domy vyhrává, jinak bych vyhrál já. Coin. Zase ta coina. On bych ti dát ty kytky k tomu coinu. Takže... Jdám takhle. Jdám tady. Ne, ne, ne. Jo. Ne. Jo. To ne. Zrovna na video. Nevím, nevím proč, ale tomu se říká... Kor. Ty umřeš, já ti věřím. Ne, nesmůžu. Já to vystřihnu, jak jsem říkal, kar. Ama, chápeš? Jo. Aby to nepadlo divně. Když se nějak na to zapomenu. Ne, o, trap ještě. To stejně. Ne, nejsme ty vlastně vedeš. Ne, jsem lepší. No. Bere ostatní drát. Co udělá? No tak to na. Ne...
To není easy, fair. Mamka, ne. Je to fair. Život není fair, co jsem chtěla. Já to vyhraju určitě kvůli těm coinům jenom. Jako vždycky, víš? Na tu kočku. Jako vždycky. S tím chceš jako naznačit? Jsme to hrajeme poprvý, ne? Easy! Pojď, kytko! Nežím, byl nepřející, ale... Na začátečníka hraješ celku dobře. Může takovou vstupku. Jenomže já vždycky, když... Kvěčko, tak mě se to trpa otočí. Jako, koň jsem taky jde, tak musím zastavit, abych mohl zmašnout to kvěčko. Jo, takhle. Takže se mi to hraje docela blbě. Pojď, pojď, kojna, kojna. To já není to fakt vydal díky těm coinům. Je to fér, teda život není fér. No. Cože? Trochu update, ne? Jo! Kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá. Teda kdo jinému ostny kopá, sám do ní skáče. Vím, že to nedá vůbec smysl, ale... A už jsi underdog. Vážně. Tak jsem to tam dát nechtěl. Jo. Tady, to bude cool. Tak jak těžší přeskočíme. Ne. On to nedá. Teda, já ti fandím domy. Jo? On to dá. Kdo jinému kuši kopal, sám do ní padl. A on dostal ještě comeback? Comeback? Děláte si srandu. Chce to jinou... Chce... Víš, co na to klikl? Jako vážně lidi. Viděli jste to? Cheaty, viď? Ale no tak. Nedělej. Jako v royalku. A tak teď je to mega hard. Jdi do mi. Ukaž svůj skill. Víš první. Já ti to nechám. Jseš ho z mým videu, máš přednost. Šup? Neboj se. Už přijde spadnout. Oh. Jaký to lakr? Jo, easy. Se v celku bojím. Když to doseru, tak je to v háji. To nedáš. No! Jo! Ještě, pojď, já tam vylítnu! Ne. Dobrý. To chce coin. Co to víc zkuší? Tam měla být moje. Ta kytka bude jezdit jako s tím, chceš říct. Jo no. To jsi tam... Ty jsi měl takový štěstí, že dostihl přeběhnout. Jo no. Tak to mám asi jako dát. A co já? Já tam ani nevlezu. Já se bojím lidi. To nejde prostě. Hop. To nejde, ne. Nebo... To nejde dát. Šup, nezdržuj to. Já to musím vystřihnout, že to tady mají všichni, teď tady jsou všichni a jsou pravý křečka. No, já to slyším, no. To nemůžu dát prostě do videa, jak oni tady chodí. Tak ať jdou ven. Tak počkej, já to vystřihnu. Nemůžete už jít? Tak dělej, se ho bojíš nebo co? Jo, všichni. Žádný hlazení. Co? Dělej. Dobrý, a nemluv to a pomalu zavřete dveře. A takže... natočit video se sestrou? Ne, vypíral. Nějakej ten. Takže, jak to udělám, já teda musím jednou skočit. To je jasný. Teď. Teď prostě máš přeletí to hovno, ještě jednou. Teď umřeš. Cože, jsi tak nepřející. Ano.
Vidíš, jak to říkám. Ale dobrý, spadl jsem níž, takže jsem lepší. What? Nedává to smysl. Ne. Jo. Chce víc dveří. To bude easy. No právě. Já doufám, že stejně umřeš. Já se toho bojím, že jo? Já věřím, že... Teda, že neumřeš, já ti opravdu... Teď! Teď! Pojď! Ty dveře vůbec nefungujou. Co?! Jo! To musím dát. Prosím bože, jestli tam nějaký bůh je. Tak ať umře. Ne, žádný bůh. Jo, asi smůla, no. Ne, to není žádný bůh, to je jasný. To je náhoda, štěstí začátečníka. Jo, začátečníka, jo. Ano, štěstí začátečníka. Jo, tak schválně, uvidíme na druhý mapě. Dobrý, teď můžem. Takže dáme asi poslední mapu, dáme nějakou mega easy, třeba do farm. Nemáš to někde otevřit? Farm. To zní. A to zní. Jo? Ne. Jdem na tu nejvíc easy mapu. Jdem na nejvíc mega hrad mapu, kterou jsme ani nedokončili včera. Než, teda já jsem to s nějakým jiným týpkem nedokončil. Samozřejmě. Neber coin, prosím. Takže jsem tady a beru coin. Tak mluví do dubu to, ne? To je nejprve. A kdo půjde pro tento vznik? Díky. Počkej, ale dřív to takhle nebylo. Já jsem... Teda, když jsem to hrál s někým jiným. Iceberg. Ty jsi umřel? Já nevím, iceberg. Prostě, co to nějak stalo. To je super. A jak jsi mohl umřít? Ne, já jsem se obětoval pro tvoji... Jsi se obětoval pro coin. Já to vystřihnu. Jak jsi řekl, že jsi se obětoval. Easy. Vidíte, jak to hrajou mistři s coinem. Polej si to kam chceš. Já dám sem. Nevím. Proč ty vždycky jdeš tam první? Druhým, ano. A proč já vždycky jdu s tím... Ne. Dobrý. Je to špatný. Počkej, ta pila jede, to mi ani nenapadlo. Já myslel, že pojede na tom kole. No ne. Chce to víc dveří, chce to timing. Chce to víc osnu. A timing. Nemůžeš jít prvním. Tím bych nejel, ten je zalepený. Ani ne, tenhle je víc. Ať neumřu, ať neumřu. Já se koukal na tebe a vůbec jsem se nesledoval. Takový štěstí. Ne. Ty jsi fakt lakr a netvrd, že ne. Teď počká, jo, no. On je tam. Jo. Easy. Já bych dal bugban. Opravdu. Já si srandu. Někdo? No. To nepůjde. Dobrý. Wow. Já viděl, že ty půjde za mnou. Umíme hrát. Ano, ty stačí jenom skákat. Většinou jezdíme tím druhým.
Já si srandu. Pak tím fakt nejdu. Já jdu tímhle, no tak ne. Dobrý. Ne, za mě jde ta pila. Pomoc. Ty nejdeš se mnou. A tak to je v háji. Jak to, že to není přilepený? Pojď, já tam dojedu. Kdo zase vede? Oh, jak trep! Oh yeah. Štěstí začátečníka. Co to víc pukovačů? No, nebude jezdit, že ne? Ale bude. To tím pádem je timing jak svině. Takový štěstí. Dobrý. Jo, vystřelím. Co? Ty se o tebe ten čip zlomil? Blbej. Oh, dobrý. Já to nechci jít ještě jednou. Ne. Jo. Skakej. Já jedu ještě s tou pilou. Tím čo malé co jsem komu udělal? No, no! Ty máš takový štěstí! Ty pomlč! Easy. No, já doufám, že spadneš do snu. Tak nic. To dobře? Ne, já myslím, že to je střední. Tam se. Try hard. I must try hard. Jo, dobře jsi to udělal. Ty skoro taky. Bacha to nadávat, teď pojede pila. Já nejsem s tou pilou. Dobrý. Aha. Bože! Co? Jako fakt? Ne! Ježiš, nám to tak jde. Otiš, já jsem mohla vyhrát. A tě víc srandy. Čím víc vrtulí, tím víc srandy. Otočka, to jezdí, ne? To nejde. Někdo poukuje. Na TeamSpeaku, jo, můžete přijít na náš TeamSpeak. Máte IPinu v popisku, abyste si mohli přijít se mnou zavolat. Jo, nikdo to nestojí, to je paní. Furt tam bude. Ty jdeš na led? Jsi docela odvážný. Ano, jsem. Dobrý. Já žiju! Už ne. Cože? Kolik ten left? To bude asi poslední mapa teda, jestli ji dohrajem. Kolik zbývá kol? Já fakt doufám, že to tam dál? Vážně. Jdeš? Abys tam nemohl přestojet? Teď ti to strefilo v hlavu. Oh, dobře mi. Jo. Dobře. Ty jdeš ještě jedno kolo. Já to jde dám.
Umřeš. Jo! Takže u Dominika něco spadlo. Ne. To chce coin. Jak myslíš? To ti určitě pomůže. Musím si dám trampolín, abych tam mohl vyskočit. Pro ten coin. Papara. Jo! Musím přijít. Zabni. Prosím. Odpust. Zabij. Jo, to dám. Vyskoč. Skoč. Jo. Teď jo. Ne! Nech se na tu trampolínu. Tak jak jinak, že jo? Ne, čeká, kam dají ten coin. Docela jsem to stih. Jo, to by to jde. Víte co, já na to kašlu. Můj život má smysl. Dobrý večer, moje jméno je Jolanda a řeknu vám na vaše otázky. Dělám tady právě pro vás. Dobrý večer. No, dobrý večer, já jsem se chtěla dovolat přijít. Ho, kdo vyhrál? Opravdu ti to nejde. Takže tohoto by bylo asi pro to video všechno. Jak vidíte, tak Domi je v celku špatný hráč. Ale nevadí. Příští další video mu dáme šanci. A nedrž to kvěčku, ale já si cvičím o změnu.